V dnešním videu jsme si zrestaurovali tento mlýnek na maso a řekneme si k němu taky něco z historie. Kolem roku 1900 se do domácnosti dostal úžasný pomocník, který výrazně zjednodušil výrobu mletého masa. Tyto mlýnky byly poháněny klikou a vyráběny z litiny. Každý mlýnek podle velikosti měl určitý počet nožů. A v našem případě tenhle mlýnek má 7 nožů na každé straně. Velikost číslo 3 má 12 nožů na každé straně. A velikost číslo 4 má nože skryté pod šnekem. Tady jeden chybí a bylo jich 14. V té době se staly velmi populární. Vyráběly se ve Švédsku, v Německu, v Americe, kolem roku 1926 i v Rusku. Švédská společnost Husqvarna prodala po celém světě více než 12 milionů kopií. Tak a teď si otestujeme mlýnek na maso, budeme vyzkoušet mletí. Tak a jdeme na test. Vyzkoušíme si, jak tyhle mlýnky mleli. Jak to vlastně funguje? Vidíme, že maso je krásně namleté. Nože to krásně rozřezali, je úplně nádherně, jemně namleté. Hospodyňky v té době musely být velmi spokojené. Pokud se vám naše videa líbí, zanechte like, sdílejte, napište nám svůj komentář. A to je pro dnešek všechno. Mějte se krásně.